Takže čau, já jsem Jesinka a dneska jsem se pro vás připravil hru jménem Ragdoll Engine. Vlastně je to o tom, že to je takový simulátor padání, tak rovnou se schočíme ze schodů a budeme padat. Trvalo to trošku chvíli, než jsme se dostali až nahoru. Ano, chvíli to trvalo, ale vypadá to je krásný. Ježiš, má ten týpek tady. Prvo, to je hustý. Tak to je dobrý, tak to asi za to stalo. Ježiš, ale ty nohy. Co to byl? My jsme si to měli dát z první osoby. Takže ještě jednou jdeme nahoru a dáme si to z první osoby. OK, jdeme na to, jdeme. Co to je? Co se to stalo? A, what? Jo, OK, jdeme na to. Ježišmarja, tak to je strašný. Proboha. A když dáme první osobu, takhle, jo, tak to nevypadá tak hrozně. O ježiši, tak tohle je strašný. Tohle je hrozný. Proboha. Jo, OK. Jo, no, super. Teď jsme se rozplácli jak nevím co. Jak nějaká palačinka. Ano, nejde. Teď půjdeme do tohoto baráku. Sice to zase bude chvilku trvat, než tam dojdem, ale to vůbec nevadí. No, trvá to šíleně dlouho a teprve jsme tady. A když se koukneme, to proboha, tak tohle bylo mnohem rychlejší. Tohle, než se tam dostanu, trvá hrozně dlouho. Hrozně. Konečně jsme tu. Já už... Ježišmarja, jestli by mě ještě schodil. Já bych ho zabil. Nech mě, prosím, já si chci udělat screenshot. Ne, to je hajzl. To je hajzl. To je hajzl. To je hajzl. To trvalo tak dlouho. Já jsem si chtěl udělat, abych měl nějakou náhledovku. Sakra. Tak to je hajzlik. Tak jo, spawnili jsme se tady. Musel jsem se odpojit ze hry. Musel jsem. OK, tak tohle je docela šílený. Protože já tohle chci udělat, abych... Super. Já je fakt nesnáším. Já fakt ty lidi nesnáším. Oni jsou fakt hrozný, já je fakt nesnáším. Oni mě museli zase schodit. Mě opravdu nesnáším. Ano, tak to je jedno. Tak tady třeba, jak můžete vidět, jsou tu minová pole. Tyhle ty lidi, kteří tohle prostě dělají, tak já je prostě nesnáším. Jsou prostě... Jsou... OK, tak tady jsou jezdící schody, takže zkusíme z nich skočit. Jo, super. Teď to zkusíme z první osoby. Že uvidíme, jo, ono to ne, ježišmarja, OK. I popravdě nevím ani, co se děje, tak jo. No super. Jo, musíme dát na první osobu, otočíme se v klidu a skočíme. Jo, pro boha, tak tohle je strašný. Jako tohle je šílený. Teď půjdeme teda skákat do bazénu. A jdeme skočit. Jo, tak my jsme taky. Jo, my jsme. Jo, super. Tak to jsem popravdě nečekal. Když skočíme do bazénu, tak se tohle stane. A když skočíme sem? Ne, musíme z větší výšky teda, ano. Jo, a jsou, Tak jo, teď půjdeme do kanónu se vystřelit. Oh, Ježíš
Ježišmarja. Ah, aha, ne, to byla rychlost teda. Tady něco je? Co to je? Okej, tak to nevím, co to popravdě je. A my nějak možná se můžeme nachystat tak, a jo, aha, to dělá samo. Jo. Tak jsme odletěli dost daleko, si myslím, ale dost jako. Ono, popravdě, tady je, aha, jejda, tak já tady můžu psát, super, ale já nechci. Můžu to opravit? Prosím. Já to chci nějak spravit. Já nemůžu, tady. Dobrý, ok. Já jsem tady tam mohl psát, to jsem nečekal. To jsem opravdu nečekal. Ale takže když budu natáčet přes bandicam, tak můžu to tady takhle dělat, takže to je dobrý. Že ještě tady můžem naposledy zkusit ten vzdušný balón. A tohle asi bude všechno z Ragdoll Engine. A ještě jedno, ještě chci říct, pokud budete chtít toto tričko, dá se říct, Ferrari, můžete. Možná si to jako ode mě vzít. Když napíšete Ferrari t-shirt nějak tak a mělo by tam být toto Ferrari, toto logo, když se budete chtít, tak to možná tak můžete to dostat. Takže budu moc rád, když si to pořídíte. Když jsme na balóně, zkusíme, super, vydržet tady co nejdýl a hlavně nevypadnout. Chci zkusit tady vydržet nejdýl, ale je to docela hrozný. Jako, je to docela strašný, ale držíme, pořád držíme. Ano, Ježišmarja, co se to děje, proboha, tak tohle je strašný, tohle je hrozný. Ještě nejsme pořád vysoko, jak ten mrakodrap, ale už budeme, proboha, Ježišmarja, co je tohle? Já ani nevím, jestli tady to vydržím. Jako, už jsme mnohem výš než ten mrakodrap. Už ani nevím, kde jsme. Takže tohle je šílenost. Už se to docela uklidně. Ano, jsme mnohem výš než ten mrakodrap. Mnohem výš. A možná můžeme ještě výš. A ještě výš. A do nebes můžeme. Dám si první osobu už. Co chci? Ježiši. Ne, ale tak tohle je strašný. No už nevím, jestli bych měl skočit z toho vzdušního balónu. Snad nás to neportne prý zase na zem. Já bych chtěl skočit. Jo, my jsme spadli. Buď se to, jo, ono se to už respawnulo. OK. Jo. Myslím si, že to slovo, jo, my jsme se takhle bugli. No, to je super. Chválím, opravdu moc chválím. Jsme se bugli, teď to vypadá jako, že bychom seděli na záchodě. Jako, jo, úžasný. OK, takže budu moc rád za like, odběr, sdílení tohoto videa. Určitě budu za to moc rád. Určitě napište i nějaký komentář. A ještě, klidně si můžete pořídit toto logo Ferrari, takže budu za to moc rád. A čau.